Zručnost sklářských, hrnčířských a také keramických mistrů z celé naší republiky mohli návštěvníci obdivovat na tradičním nábřeží keramiky a skla. Kromě zhlédnutí tradičních postupů si mohli návštěvníci hotové výrobky, dekorované keramiky, porcelánu, plastik, kamenin, bohatě zdobených vás nebo svícnů zakoupit a odnést domů. A nechyběl ani doprovodný program. U stánku byly k vidění výrobky z keramiky, například hrníčky, talíře, ale také ozdobné květináče. Velmi atraktivní byly i malé figurky ze skla, které podle počtu kupujících u stánku jsou žádané a jsou i sběratelskou záležitostí. Akce Nábřeží keramiky a skla má mnohaletou tradici a mezi návštěvníky je velmi oblíbenou.